Čau lidi, máme tady další video, mojí zbraň vytuněnou a to je SAUK. Jako první tam mám muzzle, kompensátor. Jako druhý tam mám barrel, long barrel. Jako třetí tam mám underbarrel, to je vertical foregrip. Jako další tam mám extended mag 2. A jako poslední ergonomic grip. A je to velice dobrá zbraň, dávám s tím kilásky a prostě si ji teďka ještě jdeme vyzkoušet. Jak můžete vidět, střílí opravdu, vůbec to nekope. Na dálku to jako trošku to, na dálku to ještě na těch 25 metrů to dá úplně v klidu a je to skvělá zbraň. Takže těším se na další video s váma, bylo to velice dobrý a čau!